Rodina je základ státu. Nevím, kdo to řekl první, ale když se představíme v dnešní době rodinu, tak nikdy ani nevíme už, co to vlastně ideální rodina je. Nebo když tušíme, co je ideální rodina, tak i málo kde kolem sebe vidíme. Kdo z vás ví a může říct, že zná fungující, normální, standardní, správnou rodinu. Prvně se musíme asi zaměřit na to, co vůbec jako je ta ideální rodina. Kde je pravda o tom, co a kdo, jak vypadá rodina. Na to se můžeme podívat do Bible. A když se postavíme na ten základ, tak vidíme, že spousta lidí, spousta jedinců v dnešní době už ani neví. Nezná. Touží potom, ale vlastně to nevidí, nic to nedosažitelný. Říká se, že to, jestli to vůbec funguje, jestli to vůbec existuje. Ideální rodina, prostě spousta lidí to nezná. A to je proto, že nepřítel naší duše se právě snaží to povědomí o tom, co je správné v očích, tak jak to říká Bible, v očích božích, tak on se to snaží pokřivit, snaží se to prostě rozvrtat, snaží se to rozvrátit, snaží se to pokroutit, překroutit, aby právě to boží už na zemi nebylo, nebo prostě minimálně snaží se to prostě vymítit, protože ví, že v tom je síla. Takže je potřeba se tam za tím, co je rodina, co činí rodinu, kdo je v rodině, kdo má jakou roli v rodině. A pak taky, jakým lžím třeba jsme věřili v otázce rodiny, nebo to si neseme ze své rodiny, ze lži, kdy prostě si říkáme, jo, tak to vypadalo, že je rodina fungující, ale v finále to není fungující rodina. Takže prostě se nad tím zamyslet, znova se na to podívat z božího úhlu, protože já osobně věřím, že Bible je pravda. To, co říká Bible, to by prostě na to by mělo stát. Je vlastně spousta věcí nebo spousta rčení, nějakých hlášek je taky vlastně v podstatě vyjmutá nebo vychází z Bible. Určitě se baví nějaký příklady. Takže pojďme znovu vrátit tu myšlenku té správné, normální rodiny, ideální rodiny znovu do společnosti a pak může společnost fungovat. Pak může stát fungovat, když věříme, že rodina je základem státu.